Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V minulém díle jsme si povídali s diplomatem a jedním ze strůjců našeho vstupu do Severoatlantické aliance a bezpečnostním expertem Jaromírem Novotným o geopolitice a hrozbách současné doby. A dnes budeme pokračovat jak v debatě o NATO, tak o naší armádě. I dnes je mým hostem člověk, o kterém se hovoří jako o architektovi našeho vstupu do Severoatlantické aliance. Bývalý náměstek ministra obrany, pracoval na ministerstvu zahraničí, zodpovídal za zahraniční mise české armády. Byl velvyslancem v Indii, Bangladeši, Bhútánu, Nepálu, Srí Lance, Maledivách a v Japonsku. Inženýr Jaromír Novotný mým dnešním hostem. Dobrý podvečer. Děkuji za pozvání. Rád jsem přišel. Pane Jaromíre Novotný, já mám z toho, co vy říkáte, dojem, že všichni všechno dělají špatně. A no zatím ano. Bude z toho velký problém. Tak pojďme to aspoň trošku jaksi zprůhlednit i pro laika, jako jsem já. Pojďme se tedy podívat znovu zpět na tu roli NATO v celém tomto geopolitickém pohledu. A řekněte mi, když jsme se bavili o tom, že NATO se tak úplně nedokázalo přizpůsobit novým hrozbám a nedokázalo ochránit nebo alespoň nějakým způsobem omezit nekoordinovaný, nekontrolovaný příliv imigrantů do Evropy, v jakém druhu konfliktu se na ně můžeme spolehnout, obrátit? K čemu si myslíte, že nám aliance je? Vím, už jsme říkali Německo, ale pojďme ještě. Ne, válečný konflikt. Ale migrační vlna to není válka. Že to je. Nicméně Turecko dokázalo uprchlíky zastavit. Samozřejmě po té, co jim Evropa zaplatila. Na to to tedy nemohlo udělat bez Turecka? Na to je organizace suverénních států. A musíte mít jednohlasný souhlas se vším a NATO, ti uprchlíci, to je vlastně civilní záležitost, to není vojenská záležitost. Ochrana hranic vlastního státu je věcí toho daného státu. A když si Řekové nechrání své hranice, Španělé si nechrání své hranice, mořské hranice, Italové je nechrání, Francouzi je nechrání, tak je nemůže za ně chránit NATO. NATO nemá nějakou jednotku jako armáda NATO nebo něco. Vždycky se musí postavit jednotky z jednotlivých států, ty s tím musí souhlasit a pak ty jednotky zasahují. Ale NATO není suverén nad hranicema suverénních států. To ne, ale pokud suverénní státy třeba požádají, pak bych očekávala, že suverénní státy žádají sami sebe tím pádem. Znamená to, že tím, že patříme k NATO, jsme ochranu svých hranic a budování armády fatálně podcenili? No, tím, že jsme vstoupili do NATO, do Evropské unie a vstoupili jsme taky do Schengenu, tak my jsme, kde my máme mezinárodní hranice, paní redaktorko? Evropy. Ne. Kde my máme jako Česká republika mezinárodní hranici? Máme. Na mezinárodních letištích. Protože když někdo přiletí z Moskvy do Prahy, tak překročí naše hranice. Překročí hranice Schengenu a vstoupí u nás. Nebo když přiletí z Casablanky nebo z Afriky. Nebo. Ale jinak my nemáme mezinárodní hranici. Protože hranice Evropské unie je Schengen. Takže tu hranici musí chránit Poláci s Ukrajincema. Hranici s Ukrajinou musí chránit Polsko. S Ukrajinou hranici musí chránit Slovensko a musí je chránit Maďarsko. A se Srbskem, to je zase Maďarsko pro změnu, Chorvatsko, ten jich z Balkánu. Takže my jsme ztratili mezinárodní hranice, protože jakmile překročíte schengenskou hranici, tak už můžete cestovat z polských hranic až do Dublinu nebo dolů do Madridu nebo až na jich
Pyrenejského polostrova nebo Apeninského polostrova. Takže my mezinárodní hranice nemáme. No takže se zrušila pohraniční stráž, pohraniční policie, tohle všechno se zrušilo. A teď, když nastoupila tato vlna migrační, tak ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany organizovalo cvičení, jestli jsme schopni uzavřít naše hranice. Jo? No a zjistili jsme, že jsme schopni uzavřít jenom v jednom směru. Buď uzavřeme ze strany Rakouska a Německa na jihu, anebo je uzavřeme ze strany Polska na severu a Německa. Ale celou hranici nedokážeme pokrýt, protože nemáme na to jednotky. A jak se na to díváte vy jako někdejší náměstek ministra obrany? Na toto status quo? No, musíme se... Ta armáda byla, co jsem odešel do Indie, tak začala být armáda budovaná jako expediční sbor. To znamená pro zasahování v zahraničí. Protože na našich hranicích nemáme nepřítele, tudíž našich, takže mimo. Že, takže jsme šli do Afghánistánu, zůstali jsme v Kosovu, šli jsme do Mali, jsme na Sinajském polostrově, takže tohle to všechno, no musíme se vrátit k tomu, začít budovat armádu tak, aby byla schopna ochránit území tohohle státu. To se prostě vypustilo, že to není potřeba, protože nám válka nehrozila. No a tím pádem se 20 let armáda budovala, se snižovala. A došlo to až tak daleko, že kdyby se teďka vyhlásila mobilizace, protože všichni muži do věku 60 let jsou povinní, ti mladí si to ještě ani neuvědomují, že to v zákoně je, ale každý bude od 18, veš bude povolán v případě mobilizace, ale armáda pro ně nemá výstroj, nemá pro ně zbraně a nemá je kde ubytovat. Takže ta mobilizace by byl totální kolaps. A mají samozřejmě nulový výcvik. No a nulový výcvik, no. Takže já když jsem byl ve funkci, tak já jsem byl proti zrušení povinné vojenské služby. Aspoň v minimálním měřitku měla být aspoň 6 měsíců. Máte pocit, že jsme vstupem do NATO získali dojem, že jsme pod ochranným křídlem velkého kamaráda a rezignovali jsme zkrátka na veškerou svoji národní obranu? No, měli jsme pocit, a NATO pořád je odstrašující blok. NATO má sílu, opravdu má nukleární zbraně a tohleto všechno, když by navíc došlo, když by došlo opravdu ke skutečné válce. Ale tam je problém toho článku 5, o kterém politici všichni říkají, no jsme chráněni článkem 5, všichni nám musí přijít na pomoc. A já jsem ještě jako náměstek v televizi řekl, no to není pravda. Článek 5 říká, že jednotlivé státy posoudí, co té dané napadené zemi poskytnou. Oni nám můžou poskytnout to sušené mléko, deky, stany, ale nemusí nám poskytnout vůbec žádnou vojenskou pomoc. A to je tam proto, ten článek 5 takto formulován, protože Američani nemůžou automaticky jít někomu na pomoc, to musí schválit kongres. Takže to nemohlo být v tom článku, v té zakládající smlouvě na to uvedeno. Proto Američani by to nepodepsali. Takže to všichni má... Ale já jsem to řekl v televizi natvrdo, že jo? No bylo z toho veliký halo v tom roce, já nevím, jsem to řekl, bylo 98 nebo 99. A, no ale tak to je. Článek 5 je takový, jak je, protože to není automatické. Státy rozhodnout, jakou pomoc poskytnou, ne že půjdou válčit za vás. S pomocí spojenců máme v minulosti poměrně špatné zkušenosti. A je taky tam článek v té smlouvě washingtonský, že každý stát je povinen dbát o budování svých obranných sil a bezpečnostních. No tak, když je nebudujete, v podstatě každý se musí spolehnout sám na sebe a pak v ideálním případě, že mu přijdou spojenci na pomoc. Jo? Není to závazný. Závazné to bylo, byla organizace, která fungovala od roku 1946, Západoevropská unie, jestli vám to něco říká. To
byla vojenská organizace Západoevropská unie a ta měla v té zakládající smlouvě, že členové Západoevropské unie jsou povinni vojensky pomoci členovi, který byl napaden. Tam to bylo doslova takhle, ale v Washingtonské smlouvě to takhle není. No ale ta Západoevropská unie se rozpustila. Máte z toho vy sám, v jakém jsme stavu, v jakém stavu je naše armáda, v jakém stavu je naše obrana. Máte z toho těžké spaní? No tak štve mě to, ano, štve mě to. Protože armáda opustila potom mnoho kasáren, že jo, teďka nemá kde ty lidi ubytovat. No říkám, není připravena na mobilizaci, že jo, všichni o tom mluví, ale už nejsou ty prostředky a budou se muset znova budovat. Aspoň ty záložní, no. Teď ta armáda byla ve stavu, že neměli výstroj, neměli maskáče. Vojáci si je kupovali v army shopech. No. Taková byla společenská poptávka. My vždy odpoví no, příslušníci armády. Ale vy jste jednou řekl, že jste schválně šel do archivu podívat se na záznamy interpelací z první republiky a objevil jste, že naši ministři, kteří za první republiky vyjádřili obavu z Hitlerova nástupu k moci, byli jednoznačně označováni za militaristy. Je to dnes stejné, protože zdá se, že když někdo upozorní na nebezpečí, tak je strašič, který se veze na populistických vlnách katastrofických vizí. No, já jsem do toho archivu šel, protože mě napadali v parlamentu tenkrát, jakože jsem válečný štváč a co všechno. A byl jsem z toho špatný. Tak jsem šel do archivu a zjistil jsem, že poslanci takhle vystupovali už za první republiky, že se vlastně nic nezměnilo, že je to úplně stejné. Takže dám vám příklad. Napadly mě před povodněma, povodně, velký povodně byly v roce 1997 na Moravě, na severní Moravě. A rok předtím jsem předkládal v parlamentu návrh na zákon o zřízení integrovaného záchranného systému, že by se propojily všechny ty složky, aby bylo jedno místo, které by to koordinovalo. A byl jsem označen za válečného štváče. Spadlo to. Byly povodně. My jsme byli s panem ministrem Výborným na summitu v Madridu. To bylo v Madridu v roce 1997, kde se rozhodlo, že nás pozvou do NATO, takže už to bylo víceméně jasné. No a volal pan generál Voznica, že je tam chaos na severní Moravě a že ho vyzývají jednotlivé složky jako policisté, hasiči, všichni, aby to někdo vzal konečně do ruky. No tak jsem říkal, pane generále, ano, nehleďte na nějaká omezení a všechno koordinujte. A ministr Výborný říká, já vám to, pane generále, když vás budu napadat potom, já vám dosvědčím, že vám to Novotný nařídil. No a já jsem řekl do telefonu, no a já dosvědčím, že mě to pan Výborný schválil, jo, ministr. Takže generál Voznica potom dostal přezdívku povodňový generál, zvládl ty povodně, všechno skvělý. Příští rok jsem šel po těch povodních znova do parlamentu s tím zákonem na návrh zákona na ten integrovaný záchranný systém. A vstali ti poslanci, kteří mě předtím grilovali. No jak to, že je to tak pozdě a proč až teď, proč už to nebylo dřív? Já jsem se vyndal sešit a říkal jsem, pane poslanče, loni jste mi, když jsem to navrhl, řekl tohle, vy, pane poslanče, jste mi řekl tohle, klid, přestala diskuze a zákon prošel. Takže ti politici jsou pořád stejní. Když se tak dívám na roli aliance a vy zdůrazňujete, že je to pakt, který je vytvořen pro válečný konflikt, tak... Proto, aby se neopakoval válečný konflikt v Evropě. V Evropě, ale neřeší ohniska, které k němu mohou postupně vést. Rozumím tomu správně. No tak NATO neřeší problém Iráku, neřeší problém Sýrie, neřeší problém Libie, neřeší problém Afghánistánu. To je potom na vnitřních dohodách jednotlivých členských zemí, že se takhle dohodnou, ale není to NATO.
Pojďme se tedy podívat třeba na roli Turecka, protože to v rámci Severoatlantické aliance hraje čím dál tím zvláštnější roli. Prodělalo za premiéra a posléze prezidenta Erdogana poměrně značnou proměnu. Z omezení vlivu armády by se mohlo zdát, že je blíže Evropě, ale naopak islamizace země Turecko od Evropy oddaluje. Nyní se zdá, jako by se více přátelilo s Ruskem než s NATO. Jak se v Turecku a v jeho postoji k Evropě a k Severoatlantické alianci vyznat? Je tu ještě spojenec? No. To je otázka. Jestliže si někdo koupí od Rusů protiraketový systém S-400, který je velice účinný, ale není kompatibilní s raketovými systémy NATO, které jsou ve výzbroji, tak už je to otázka. Pak je otázka, zda si můžete s tureckými představiteli vyměňovat tajné informace, které se týkají třeba Ruska. Můžete? Můžete? No tak já, když jsem se zeptal, před pořád ještě znám hodně lidí, jsem se zeptal, tak co, vy poskytujete informace týkající se Ruska a Turecku, tak odpovědi bylo mlčení. Takže jsem řekl, děkuju, hotovo. Takže Turecko narazilo na limity svého chování vůči Evropě. Turecko chtělo být členskou zemí Evropské unie. On vyjednává, nevím, 30 let, možná díl. A pochopilo, že se tam nemůže dostat, že ji tam nechtějí. Takže Turecko narazilo v Evropě, Turecko narazilo vůči Saudské Arábii, Turecko narazilo vůči Spojeným státům, no tak to zkusilo s Ruskem. Turecko chce mít jakousi autonomní vlastní politiku, možná obnovu Osmanské říše, já nevím, ale prostě Erdogan se aspoň tak chová, že je velký sultán. Takže tak to zkouší. No. Mají pravdu ti, kdo o Turecku tvrdí, že Atatürkův odkaz je ztracen? Vypadá to tak, že Erdogan eliminoval armádu. Ještě za mých časů byli turečtí důstojníci byli sekulární. Teďka turečtí důstojníci se modlí. Že? Takže Atatürkův odkaz byl, že armáda udrží sekulární charakter tureckého státu. A ona ta armáda to taky několikrát udělala převrat, že jo? Sundala i Erdogana, když vyhrál volby, choval se tak, jak se choval. No a on jí to teďka spočítal. Takže tam byla kompletně vyměněna generalita, důstojnický sbor, ten starší, ten už není a ten mladší už je vychovaný v islámském duchu. Takže Atatürkův odkaz odchází. Pokud se neobjeví nějaká nová mladá skupina důstojníků, který udělal státní převrat, ale tomu moc nevěřím, protože Turecko je pevně pod kontrolou Erdoganovy strany. Vy jste už před několika lety poukázal na to, o čem se dnes už tedy prakticky nepíše, že tedy turecká vláda usilovala hned poté, kdy arabské jaro dorazilo do Sýrie, o mezinárodní intervenci vůči Sýrii, o intervenci asi nejlépe podobnou té, jaká byla v Libii, možná intenzivnější, to jsou spekulace. Dá se říci, že válka v Sýrii byla v zájmu Turecka? No tak, jestliže v Turecku je budován islámský režim a Sadat byl v podstatě, v Sýrii byl ateistický režim. Sýrie byla, když byl zničen Irák Sadama Husajna, poslední země Blízkého východu, kde spolu v míru žili křesťané, muslimové, židé, ateisté, prostě jako, to byla ateistická země v podstatě, kde ženy nenosily závoje, že jo, krátký sukně, to všechno, no, to byla evropská země, se vším všudy, ale diktatura, že jo.
prostě dny rodiny. No a takovýto režim nutně musí ohrožovat Turecko, jestli tam chcete budovat islámskou společnost podle pravidel muslimského bratrstva. Že muslimští bratři, když je začali pronásledovat v Egyptě, že oni usilovali o moc, ty se během toho arabského jara se chopili, muslimské bratrstvo se chopilo, Mursí, a stoupla moc muslimského bratra a Egypt směřoval k muslimskému režimu. No a když tam armáda udělala převrat, tam vedl šéf rozvědky vojenský, tak se ti muslimští bratři uchylili do exilu, co myslíte kam? No do Ankary, že jo? Do Turecka. Muslimské bratrstvo to taky nejsou hodní kluci. To je taky organizace, která usiluje o islámskou nadvládu. Takže syrský režim vadil. Jo? Irácký režim byl zničen tou invazí, Irák se dostal do chaosu, bojů mezi Sunnity, Šíty a Kurdy, no tak zbývala Sýrie, tak se jí pokusil navrhnout, aby byla mezinárodní intervence. Francouzi a Britové si vzpomněli na starý koloniální doby, kdy to byly jejich mandáty, že jo, po první světové válce, tak si vzpomněli na svoji historii a měli chuť znova tam vládnout a narazili na to, že Asad požádal o pomoc Rusko a Rusko ji poskytlo. No. A tím vlastně ten režim přežil. Podporovalo Turecko v syrské válce Islámský stát? No tak minimálně od Islámského státu kupovalo ukradené památky a kupovalo od něj ropu. Vy jste teď řekl, Asad se obrátil na Rusko. Uh-huh. Všiml jsem si, že když někdo v médiích řekne, že se ISIS stále rozšiřoval a až po zapojení Ruska do bojů s Islámským státem začal ustupovat, až se rozpadl, tak je většinou okřikován jako rusofil. Jak to bylo? No, tak to bylo opravdu. Až když Rusové zasáhli, tak zastavili ten postup Islámského státu a Al-Kaidi, mimochodem tam ta skupina Al-Nusra, to je prostě odnož Al-Kaidi, tam nebyli žádní demokrati v té Sýrii, kteří bojovali proti, žádné demokratické síly, které bojovaly proti Asadovi. Američani je vyzbrojili, dali do nich 50 milionů dolarů, to je taková jenom historka, plně je vyzbrojili, no a že vyzbrojili, tak oni vstyčili vlajku Islámského státu a přešli na stranu Islámského státu. Ty demokrati. Takže... Čím to je, že ani tak nebezpečný nepřítel, jako byl nebo je ISIS, nespojil Rusko a Západ? Že se nedokázali spojit v boji proti jako společnému nepříteli? No to tam převážily partikulární zájmy. Tam byl zájem Západu zničit ten režim Asada, zničit Sýrii v podstatě. Ten ISIS, ten byl i financován ze Západu v podstatě, taky ze Saudské Arábie. Al-Kaida je taky financována a státy zálivu financují tyhle ty složky. Jedině, kde se spojili, to bylo v případě Afghánistánu, když tam Rusové poskytli možnost zásobování přes své území do Afghánistánu amerických jednotek a jednotek těch, které zemí, které tam nasadili svoje vojáky, tak tam se spojili, protože Rusové měli taky zájem na tom, aby se Talibán tenkrát, aby se nerozšiřoval do střední Asie. Ale po porážce Islámského státu v Sýrii ti vůdci se dostali, nevím, kdo je tam přepravil, říká se Volačo, tak jsou v Afghánistánu a bojují s Talibánem, to dobře, tak ale ovliv, ale ISIS se rozšířil i do střední Asie. Takže ISIS je, a navíc se ISIS šíří do Číny, protože v Sýrii bojovali Ujgurové na straně Islámského státu, vycvičili se, bylo jich tam asi, nebo 3000. No a kam zmizeli? No, tak ty se vracejí. Pokud nezahynuli, tak se vracejí do Číny. Že? A to je obrovská
muslimská komunita Ujguři a mluví jazykem, který je blízký turečtině. Takže co, podporuje Turecko ty Ujgury nebo nepodporuje? Takže to máte. Z Turecka také pocházely mnohé informace o existenci chemických zbraní, které použil syrský režim v prvních letech války, ale byly sami postiženi po převezení do tureckých nemocnic, když byli vyslýcháni, tak přiznali, že chemické sloučeniny proti ním nepoužil Asadův režim, ale naopak povstalci, kteří v oblasti města Aleppo tehdy dobili továrnu na zpracování síry. A když už to bylo trochu podezřelé a všem už bylo divné, že Turecko neustále informuje o používání chemických zbraní, tak se objevila syrská organizace pro lidská práva SOHR, SOHR, a tu potom brala většina západních médií naprosto vážně a bylo to bráno jako relevantní zdroj, přičemž od začátku se spekulovalo, že tato organizace je napojena na muslimské bratrstvo, je financována Katarem od roku 2013, potom také Evropskou unií. A v tom už se jeden opravdu ztrácí. No, tam byly ještě bílé přilby, takzvané bílé přilby. Ano, ano. Jo. A dodnes se o tom SOHR, SOHR, hovoří, jako, že to mohla být hlásná trouba turecké vlády. Máme nějaké informace o tom, jak to tedy bylo? Nebo máte je vy? Jste už v důchodu, jste říkal, Jaroslave Novotný. Jsem v důchodu, no, ale dám příklad. Byl proveden chemický útok na předměstích Damašku v Duma. Pamatujete? A všichni říkali, Sadát použil a tak dále. Jenže ruská vojenská policie a Asadovy jednotky tam pro ně to dobili během 16 hodin. No a našli tam ty zbraně, které byly použity, a našli ty údajné lidi, kteří byli zasaženi. No a našli i a natočili i video. To video jsem viděl. Tak tam byly zbraně, tam byly chemické suroviny dodané z Německa, z Velké Británie, prostě ze západu, i se značkou, všechno. Ty údajné oběti potvrdili, že tam byla akorát prašná bouře a to, že zasáhlo, takže byli na urgentním příjmu v nemocnici s dětma, vtrhli tam bílý přilby, začali tam dětem dávat do očí něco, aby brečeli, že jo, natočili, že jsou to oběti chemického útoku a zase zmizeli. No a Rusové ty děti i ty rodiče vzali do Hágu na organizaci pro zákaz chemických zbraní a ty tam vypovídali. Že, to, ne, že tam vnikly bílý přilby a natočili je, když ty děti začaly brečet, protože jim strkali něco do očí. Takže vidíte, že to všechno bylo PR. Jaromíre Novotný, děkuji vám, že jste přišel a že jste si se mnou povídal. Jsem ráda. Velmi potěšení. A děkuji za pozvání. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 19. února uslyšíte první díl rozhovoru s asi nejoceňovanějším blogerem a také spisovatelem a cestovatelem Ladislavem Větvičkou. Téma bude velmi ožehavé. Mizející svoboda slova, zejména na internetu, a to nejen na Facebooku. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. To, co dělá, tak samozřejmě už v té své fázi porušuje naše ústavní práva, protože Facebook jako takový má monopolní postavení, Facebook jako takový tady podniká a vydělává na našich lidech peníze, vydělává je na reklamě a myslím si, že to jsou nemalé peníze. A samozřejmě je povinen dodržovat české zákony a mám pocit, že tady je porušováno základní právo ústavní na svobodu slova. Už víte, jaké téma nás čeká příště v pořadu Kupředu do minulosti na webu Svobodné univerzum. Napište nám své názory, postřehy a nápady na náš Facebook či web Kupředu do minulosti. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás těší při dalším pokračování pořadu. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.